Dovolte mi pár slov začínajícím chovatelům. Mám neustálé dotazy, jak se pozná pohlaví u králíků. U dospělých, ale především u mláďat. Já bych to chtěl názorně ukázat. Především tady máme dva jedince, které, jak jistě vidíte, jenom pohledem zjistíte, že samci jsou robustnější, mají výraznější hlavy a samička má jemnější hlavu a jemnější tělo. Pozor, jsou extrémy, že i samice může tvořit nebo vytvářet jakoby samčí typ, což ale v chovu není dobře. O tom nechci hovořit. Na první pohled prostě poznáte samce od samice u dospělých stavbou těla. Potom, když postoupíme dále, samečka otočíme, tak samozřejmě samec má varlata, šourky. Zjistíte, že to automaticky samec. Jestli má samozřejmě pí v pořádku, takže ho musíte vytlačit úplně a zjistíte, že to je samec. Samička, na rozdíl od samička, žádný varlatka ani šourka nemá. A když to vlastně úplně takhle vyšpulíte, zjistíte pouze, že je zapálená a že má vlastně, že se ramluje. To je u dospělých zvířat. Přejdeme k mladíkům. U mladých se to pozná podstatně hůře. Představuji vám králíčata, které jsou ve stáří 6 neděl. A jak jistě víte, když se otočí králíček, musíte pořádně vyšpulit. A když čárka jde až úplně k tělu, je to samička. Pořádně vyšpulit. A čárka, když jde k tělu, je to samička. Takže toto je samička. Našel jsem tady párek, abyste viděli, jak v tomto stáří to vypadá. Tady, jak vidíte, začíná se tvořit trubička, dírka nejde až k tělu a je to sameček. U zakrsíku se to poznává ještě hůře, protože králíčata jsou menší. Ale ve finále je to úplně to samé, protože takhle, jak se to viděli, tak je to i u těch zakrsíků, akorát v minimální velikosti.